to tady tam. Jo, a buď se to dělá, když to uděláš, jenom nějaký kosec udělá lehce a pak rychle. Yeah.
Baterky jsou v pohodě, mu věří. Don't you
Hrajko, hraj, hraj, kolo, hraj! Gracias.
Thank you.
Maruško, Maruško, vejš, tady půjde. Na to. Pojď, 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 Maruško. Láro, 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 Láro. Tady hra. Thank you.
to koukám. No, tak jsem to tady, no nedivně, no, prosím tě, kolik je do konce? Dvě a půl. No, proč, ale myslíš, že to vydrží? Snad jo. Já to mění nechci. Jo, to pak řeknu, že jo. Jo, no, to jsem přinesl. Hele, strašně těžko, půjď tam musím čubnět, vole. Tam? No, já bych radši takhle. Hej, prochy? Ty tu budeš i večer? Co? Ty tu budeš i v noci? Asi jo. Takže tam nechci takhle. Že bych já byl kamarád a měl jsem bonus sám. No, tak jako já jsem trenér golmanů. Tak? No, ty kůče. Ty nechceš jak tam na mužbu? A už nemůžu mluvit. Musím. A zítra ráno to bude hrozný. To bude. To už ještě ne. Prochy, prochy, já už tam ani neotáčím. Otáčím. Tak jeden gol jsem se hlídí. Já to hraješ, ne? Ruko. Lení?